Šéfiku, prosím tě, zavolal bys mi takovou tu vaši redaktorku. Jakou? No, tu tmavlasou. No, ona byla na koncertě, moc jí to líbilo, že? Tak říkala, ať se stavím, počkej, to je někde. Linda Malá. No, to mě mrzí, ale Linda je na stáži v Americe. No, my máme rozhovor, ale domluvený. Ano? To je divný, ne? Tak pokud byste chtěl, tak ten rozhovor můžeme udělat klidně spolu. Zdeněk Sláva. Lindin přítel. No, ona, to nebylo jakože dneska rozhovor. Jakože se domluvíme a já teď musím na zkoušku s kapelou. Ale děkuju teda. Na shledanou. Na shledanou.